Právě se nacházíme na Tolcově dvoře, kde se koná umisťovací výstava opuštěných koček. Jdeme se podívat dovnitř. Co všechno tady na umisťovací výstavě můžeme vidět? Tak můžete to vidět především kočičky, které hledají nový domov a jsou zatím v péči útulku. Dále tady můžete vidět charitativní krámky, kde výtěžek jde vždycky na opuštěné kočičky a na kočičky do útulku. Udalo se přes 20 kočiček, nemám to teď přesně spočítaný. Když by chtěl člověk pomoct nějakému z útulku, jak by mohl pomoct? Každá koruna je dobrá samozřejmě, protože ty veterinární výdaje jak na kastrace, tak na péči a ošetření kočiček jsou teda opravdu veliký. Velikou pomocí je i pokud třeba je někdo zručný a udělal by nějaké výrobky do charitativních krámků, tak to je taky skvělý. Tak jak jste se dozvěděl o této výstavě? No, moje přítelkyně tady pracuje nebo pomáhá pestrý společnosti, takže díky ní. Na internetu. My jsme hledali program, kam vyrazit v sobotu ven. Od maminky, ona pracuje s několika útulky, takže od maminky jsem dostala echo. Dozvěděla jsem se z Facebooku a z Chudy nudy, z webových stránek. A proč jste se teda rozhodli jít zrovna na tuto výstavu? Protože máme rádi kočičky, sice jsme neuvažovali úplně, že si vezmeme, protože už 2 máme a že tak jsme se spíš přišli podívat a podpořit tady něco koupit pro kočičky. No. Protože se kočičky malý líbějí, chtěli jsme se podívat a přidáme nějaký penízky, aby taky ty kočičky měly se dobře. Protože sama ty kočky mám a rozhodli jsme se tady věnovat nějaké věci některým azylům, takže jsme se přišli i podívat. Takže si neplánujete vzít si nějakou kočičku domů? My nemůžeme mít kočičku, my jsme se sem fakt jenom přišli podívat, my bydlíme v bytě a majitel nám nedovolí kočičku, takže bohužel. Ne, spíš jsme šli malý jenom ukázat kočičky, že má ráda, takže jenom Máme se kočičku u podívat. babičky, takže zatím nám to stačí. Výstava se nám velmi líbila a ačkoliv ještě zdaleka není u konce, dovnitř pořád chodí noví návštěvníci. Proto doufáme, že si každá kočička z této výstavy najde nový domov i nového majitele. Klára Štolfová, televize Inbox.